Ok, dámy a pánové, já vás srdečně zdravím u Sunday Chess, jestli se nepletu šestých Sunday Chess. Omlouvám se, že trošku jsem vyčerpaný a unavený, ale je to z toho důvodu, že momentálně samozřejmě se učím furt na státnice a řekněme, že už jsem, proč ten mikrofon je takhle divně, já ho dám takto, jestli vám to nevadí. No a řekněme, že jsem fakt jako docela dost unavený už, je toho fakt hrozně moc momentálně, co se děje. A už prostě vůbec nemám sílu. Takže jako už se moc těším, až bude konec a doufám, že už bude brzy. Respektive 14. to vezmem. Dobře. Hop. No klidně to vem, já ti jeznu dámu. No, teď vezmeme to takto asi, tady to pak zablokujeme a jsme v pohodě, ne? No, to vezmeme tudy. A to jsem udělal chybu. To bylo jasný. Ach jo, dobré, uděláme to tady takto. On tady vezme tohle, že jo, to je jasné asi nějak tak. Jsem měl chybu. No každopádně, teď 14. bude moje poslední státnice ze základů společenských věd, na což se velice, velice, velice těším. Už fakt jako dostávám nervy totálně, už mě to nebaví, jsem unavený, fakt jako vyčerpaný, už jako psychicky, fyzicky, mentálně, už jako fakt už je to fakt extrémně moc a už si jenom v hlavě říkám, prosím, ať už je konec. Fakt jako já fakt neprosím o moc, jenom ať už je prosím konec. Ať už je konec, protože fakt už se to na mě podepisuje docela dost psychicky, dost mě bolí hlava, už se nestíhám ani jako aktivně učit, jo, prostě můj názor je fakt, že státnice, počkejte, já vám to tady dám trošku níž, tak. Haha, teď už chápu, proč byl ten mikrofon tak divný. Dobré. Já si upřímně, a je to můj názor pouze, tak já si myslím, že státnice v České republice jsou udělány velice špatně a neodráží úplně moc to, jak jste šikovní. To určitě si nemyslím. Právě naopak si spíše myslím, že to ukazuje hodně, nebo respektive je to prostě o štěstí a fakt jako je to navrženo blbě, protože fakt v momentálním fázi, kde se tady nacházím, tak já jsem totálně už vyčerpaný psychicky, fyzicky, mentálně a už si jenom fakt říkám, prosím, už prostě fakt dost, už stačilo, protože je toho fakt hrozně moc a těch informací, ty kvanta, co ten mozek musí najednou zase pobrat, někdo vám může říct, no tak já to vezmu, že jo, dámu, když mi dal dámu, hele, když vám někdo dá dámu, tak darované dámě na zuby nehleď, takzvaně se říká, že jo. No, ale teď jak to vyřešit? Musíme dávat pozor, protože on teď může kdykoliv, jakoby chápeš. On teď udělá toto a jsme v háji, takže my to teď musíme udělat chytře. A musíme uhnout z toho šachu, jakoby. Tady musíme uhnout z šachu, protože on by zajel teď sem, dal nám šach a my bychom přišli taky o dámu, takže musíme uhnout prostě. Zároveň nestíhám hrát šachy, takže pokud hraju hrozně, tak je to tím, že já prostě nestíhám vůbec hrát nějaký, i kdybych, jako chtěl bych hodně, ale prostě nestíhám. Nejde nic, nejde to. Ale měl jsem aspoň nějakou zábavu tenhle týden, takže se o tom pojďme pobavit, protože už bylo dost tady toho plakání. Ne, já chápu, já věřím, že většina z vás to chápe, jenom fakt je to fakt hodně a už se fakt moc těším, až bude konec tady téhle tragicky hrozné příšerné věci jménem státnice. Děkuju zadarmo pon. Pokud on vezme, my vezmeme, pokud nevezme, my ho vezmeme, takže jakoby on tam teď nemá úplně jakoby cestu. No každopádně, to se tenhle víkend, týden stalo, byl jsem vlastně v Praze několikrát na přijímačky, ty dopadly docela poměrně velice dobře bych řekl, velice, velice, velice sympaticky, užil jsem si je, bylo to docela i jako fajn, bylo to v pohodě bych řekl, nějaké problémy tam byly, respektive mi přišlo, že docela dost lidí tam jako podvádělo, což mě jako tak trošku zklamalo, protože jsem doufal, že jakoby to tam nebude úplně běžné, ale přišlo mi, že fakt jako hodně lidí podvádělo u toho druhého testu, a což bylo takové, jako hodně lidí s tím radilo, já jsem na to čuměl, říkám, hej, jako
docenti, hlídejte to trošku v té Praze, ne? Jste se jako zbláznili. Měl jsem vlastně ještě státnici z pedagogiky a psychologie, tu jsem zvládl, ne dobře, mám Dčko a dostal jsem jako 19 bodů, hranice byla 15, takže 19, jako nejsem úplně nadšenej z toho, ale jak vám říkám, ty poslední týden už fakt jako žeru úplně hlínu, já už jsem fakt jako v hajzlu prostě psychicky. Jakoby furt se to snažím dávat, ale spíš se to na mě... Podepisuje se to na mě jako asi tím stylem, bych řekl, že jsem jenom prostě unavený. Není to ani tak tím, že bych třeba jako... Mě byl třeba vystresovaný, to vůbec, jako já už to chci mít za sebou hlavně, ale spíš je to u mě fakt o tom, že já už jsem jenom unavený, já prostě už to nedávám jenom z toho důvodu, že si říkám prostě prosím, ať už je konec, že já už jsem prostě jenom a pouze unavený, už prostě chci mít klid, už konečně chci jako, chápete, já věřím, že tomu rozumíte a chápete, co se snažím vám říct. A jenom prostě říkám, doufám, že už bude konec, ale věřím, že už se to blíží pomalu, ale jistě bude teď ta nejtěžší státnice ze základů společenských věd. Moc to neumím, protože prostě tam není čas. Tam upřímně fakt nemáte tolik času na to, abyste dokázali vyprodukovat úplně takový kvanta těch informací a všeho. Takže je to takové složitější, bych řekl. Počkejte, ale teď jak to tady zahrajeme? Pojedu sem, zautočím to tudma. Můžeme vzít tady tento. Proto on to nemá jak defovat. Nebo jako má, ale chápeš. OK. Šach. Jestli neuhne sem tak mu vezmu toto. A bez věže už je to docela blbý, bych řekl. No co, hraju dobře, to já jsem vůbec nehrál. Zajímavé. Tak tady to tady trošku pokylíme, no. Jeho jako minioni docela padají, nebo spíš pinčilové, no. No, taky dopadá, to byly státnice nějak tak, víc se toho už neodehrálo. takže tak, vezmu ještě tady, pinčila. A jinak, to byly nějaké přijímačky státnice, teď mi teda chybí ta jedna. Co jsem ještě zažil za tento zajímavý týden, hrála se konferenční liga finále, to ve zdemu jsem to mega přál, fotbal jenom taková sportovní prostě část, která jsem si říkal, abych to tady mohl vždycky zařadit nějakou sportovní část, nějakou zajímavost, něco z technologií třeba a tak dále. Tak pokud bych teď měl mluvit o tom, co jsem zažil, jakože co se týče nějakého sportu, tak teď toho bylo hodně toho sportu, co se dělo tenhle týden, takže konferenční liga bylo finále, mega jsem to přál West Hamu, vlastně Součkovi a Bořilovi, jestli se nepletu, a byl jsem hrozně rád, že vyhráli kluci. Fotbal to prej nebyl až tak jako zajímavý, atraktivní a tak dále, ale na druhou stranu jsem si říkal, hele, já jsem rád, že to prostě vyšlo chlapcům, že to prostě nějakým způsobem vyšlo a jsem fakt hrozně rád, že zase Češiňáci vyhráli konečně nějaký velký pohár v té Evropě. Tak. Další vlastně bylo finále Ligy mistrů, včera se hrálo, takže Manchester City proti Interu, kdy prej to bylo nahoru dolů, ale vyhrál prostě ten, já jsem to hrozně přál jako Man City, nejsem fanoušek Man City, určitě ne, já jsem fanoušek Liverpoolu, Barcelony, ale z těch dvou týmů jsem to daleko, sorry, já vypadám jak dement, ale z těch dvou týmů jsem to přál daleko víc Manchesteru City, protože já jsem jim to prostě přál klukům a fakt jsem hrozně rád, že to vyhráli konečně, že se jim zadařilo a hlavně Pepovi, víte co, jsem to přál Kevinu De Bruynovi, přál jsem to Pepu Guardiolovi a přál jsem to ještě Pep Guardiola a přál jsem to tam ty brďo Haalandovi, jako těmhle jsem to fakt přál hodně, myslím si, že teď tím pádem Ballon d'Or bude hodně zajímavý, protože teď to tam bude mezi Messim a Haalandem, podle mě jeden z těch dvou to musí vyhrát, já jsem fanoušek Messiho, ale zároveň mám hrozně rád Haalanda, takže jsem říkal, že prostě ať to vyhraje jeden nebo druhý, já budu fakt jako neřeknu půl slova, oba dva si to zaslouží, byť hodně lidí teda asi víc upřednostní Haalanda, což se není čemu divit, prostě Haaland hrál skvěle. A má překonal rekordy a je neskutečný tady tuhle sezónu. By the way, my půjdeme sem, vezmeme mu věž, pokud neuhne, pokud třeba teď půjde sem, uděláme toto, ne blbost, pokud půjde sem, tak to první musíme vzít. A pokud třeba pojede tudy, nebo je to tady vymyslí, víte co, tak my uděláme jenom šach a bereme jednoduché. Jo, takže
To jsem byl fakt rád, že konečně Pep Guardiola, hej, prostě chápete, ten trenér dokončil 3 ligy. Prostě on vyhrál ve třech ligách, vyhrál už všechno, co mohl. Nive, jo? Šach. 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 Já to tady poberu teď nějak tak. Vezmem toto, co on ty vymyslí. Tak jako. Takový poslední pokus hezký, no. Hezký. Tak já ti to vezmu. A teď to uděláme následovně, jo. Tak pojď, udělej nějaký pokrok. Šach. A tady bych řekl, že můžeme udělat šach. Furt může někam jít, takže dobrý. Hej, jsem to viděl, ale já jsem viděl, co chtěl zkusit. Tak, dobré. To máme první vítězství. Ani jednu chybu, já mám jednu chybu 0 hrubek, to je docela dobrý. To je fakt docela dobrý, tyjo, hrál jsem fakt dobře, tyjo. Jo, takže to bylo toto a Clash of the Stars, dáme fanové. Já bych, abych řekl pravdu, nejsem takový fanoušek tady téhle zábavičky, to určitě ne. Nebo jako takhle, myslím si, tyjo, půjde rovně, my to překonvertujeme tudy. Ok. Jakoby neberte mě špatně, jo, já nejsem nějak jako takhle. Nejsem nějaký hardcore fanda prostě tady tohohle bizáru, ale musím uznat, že oni ten bizár dělají fakt dobře. Jakože fakt jsou dobří. Což je jako fakt hustý, jakože fakt to dělají dobře, prostě jsou fakt dobří a to se mi jako líbí, jakože fakt ten bizár dělají dobře. Je to prostě bizár, je, ale prostě baví nás to, protože to je to bizár prostě. Kdyby to nebyl takovýhle bizár, tak prostě nevím, mě to baví na tom, že to je fakt jako bizarní, absolutním způsobem, jako je to bizár za bizárem a to mě na tom baví jakoby, to mě na tom nejvíc baví a já půjdu takhle, tak to vezmu, to udělá teď toto. No ale k tomu Clash of the Stars, hele, viděl jsem všechny zápasy, fuck me, ne, viděl jsem všechny zápasy a bylo to dobrý, musím říct, že klukům se to tento rok zase povedlo, nebo tento rok, tentokrát se jim to jsem se misklikl, kámo. To byl misklik, hoši, to byl fakt misklik. To je fakt super, to byl misklik. Uděláme teď toto, když to vezne, jako není to asi až tak hrozný, ale byl to misklik. Jo, takže Clash of the Stars byl super, vyhrál jsem celý ticket, já jsem si vsadil úplně na všechny zápasy a bylo to, jako tam jako by přijde, že není moc jako šance, že byste prohráli, protože tam většinou, když sázíte na ty nejlepší, jako je na ty fakt jako 1,0 věci, tak prostě tam ta výhra je podle mě 100% pomalu. Všichni, kteří jsem to přál, vyhráli, hlavně ty vole, hej hoši. Uděláme si možná to speciální video, kde to rozebereme víc, ale kámo, některé ty zápasy, jako třeba ti, já to nechci říct takhle hnusně, jo, ale ve výsledku asi chápete, prostě Liliputi, jo. Hej, oni byli neskutečně dobří, kámo. Oni fakt byli dobří jak svině. Jakože fakt hrozný respekt obou dvou klukům, protože byli fakt neskuteční. Fakt byli neskuteční. Jeden víc jak druhý, fakt byli dobří. A hrozně se mi líbili, jak se k tomu postavili oba dva. To bylo fakt super a fakt jako se mi to hrozně líbilo, ty zápasy jejich, fakt byly jako super oba dva a šlo vidět, že do toho dali fakt srdíčko, šlo vidět, že fakt jako se snažili vyhrát a jako fakt jako wow, úplně respekt jak hovado, prostě fakt hráli výborně, teda hráli, fajtili, malej zmiozel teda ty vole, kámo, hoši, tam podle mě fakt šlo vidět ten prostě výškový rozdíl, víte co, pro nás, my se tomu můžeme zasmát, ale jako ve výsledku ten výškový rozdíl tam prostě byl velký, jako to se fakt nezdá, ale ten výškový rozdíl tam prostě byl a byl tam fakt jako podle mě dost znát, protože, well, prostě je rozdíl, když ten borec, který ho tam, no prostě je rozdíl, když pro nás, mně přišel, ten výškový rozdíl byl fakt velký. Že to je jak kdybych já šel třeba s borcem, co je o půl hlavy nebo o hlavu vyšší, prostě je to rozdíl podle mě. Ale jako, hele, dopadlo to, jak to dopadlo, já jsem si to užil, musím říct, že fakt jako to byla sranda, jenom všechno skončilo hrozně brzo, což je bylo tak jediný, co mě nějak tak jako štvalo. Ale jinak to dopadlo dobře, jinak mě to bavilo jak svině. Hele, teď on půjde tudy a my půjdeme teď sem. Teď uděláme toto a jestli on bude blbec, tak my to vezmeme jakoby naším koněm, jestli on je fakt hloupej, ale on podle mě není hloupej. Takže myslím si, že tady by mohl zajet teoreticky, a to my vezmeme zase tudy, nevím, nevím, co tam vymyslí teď kluk. No,
zahrajeme takhle. Pak jako ten, ježiš, ten bude z těch Naked Bananas, kámo, ten byl dobrý jak svině, fakt jako velký respekt, jsem rád, že Datel prohrál, prostě Datel je podle mě úplně zajímavá volba, skutku znamenitá. Jo, takže to jsem byl rád, jak on se jmenuje ten borec, Dynamo? Dynamo? Ten byl fakt dobrý. Jak říkám, já jsem byl hodně rád, že konečně prohrál tady ten šašek jménem Datel, protože já Datela fakt jako nemám rád, mě Datel přijde jako úplně s prominutím, jako úplně odpad prostě českýho, jakýkoliho YouTube a všeho. Nemám ho prostě rád, přijde mi fakt jako úplně odpad ten kluk. Protože jako, nevím, celá jeho kariéra je prostě založena na tom, že dělá samý jako pranky a fórečky a debiloviny, ale ve výsledku za celou jeho kariéru to vždycky bylo jenom o tom, že prostě borec dělal fakt jako hovna, jo, jakože nevím, prostě ho nemám rád, nemám, není mi sympatický v ničem Datel, prostě mně přijde Datel jako takový ten typický prostě člověk, co vůbec nemyslí jako na ty ostatní, když to tak řeknu, je to člověk, který prostě permanentně furt ok, já to vezmu, on to tady taky vezme, to bylo jasný. Hele, já teď pojedu sem a tady to když tak vezmeme tudy, pokud vyhodí teda, pokud nevyhodí, tak nevyhodí. Tak, výborně. Taky už proměníme. Možná teď, no nemá tam proč. Tak jak říkám, Datel dostal na rozhází, no což jsem byl mega rád, ten Dynamo byl neskutečně, fakt jako byl dobrý. Pak ta Hanka, ty, jak tam fajtila, já nevím, jestli jste to viděli, pokud ne, tak jste to neviděli. Ale pokud jste to viděli, tak ta Hanka byla mega dobrá, ta mi taky hodně překvapila Mila, jakože fakt byla velice dobrá a jako ona je fakt jako fighterka, jak se dělá. Já jsem vlastně říkal kamarádovi, že upřímně, já bych nikdy nešel se fajtit s někým, kdo je z Ostravy, kámo. To je za mě prostě, to si prostě rozhodl, že chcípneš. A ještě když ona je barmanka, prostě ono se to nezdá, ale většina barmanek se fakt umí dobře prát, protože většinou musíte prostě řešit ožrali debilní, takže jakoby většinou se musíte umět trošičku prát, no. Já mám takový skrytej šach tady dáme. Ať to musí jít sem, podle mě. Děláme toto, on tady si půjde sem, můžeme jít tudy. Skutku. Já vidím, co on se tady snaží udělat. Já to vidím moc dobře, co on se snaží tady teď udělat, ten šulinos. To posunu tudy. My furt, ne, můžeme skočit, uděláme toto. Tady můžeme pak jít sem. No tam se to pak jako dá nějak, jako toto mi potřeba se zbavit tady tohohle. A hlavně už je vyhrál můj favorit, kámo, Kukizman, nebo jak se borec jmenuje, tak tomu jsem to přál nejvíc, protože ten borec dostával hrozně hejtu. A to mě docela mrzelo, protože já jsem pak někde slyšel, že ten borec má snad ADHD nebo tak něco. Teď mě to hodně mrzelo, že borec prostě jakoby, víte co, jakoby dostává hejt za to, že za něco, co vlastně ani za to nemůže, že jo. Což mě docela mrzelo. A proto jsem byl fakt mega rád, když fakt jsem byl rád, když jakoby vyhrál, protože si to podle mě zasloužilo. Fakt jako šlo vidět, že se připravil, užíval si to, ten fame nějaký pomyslnej, tak to jsem byl mega rád, to jsem si fakt jako, jsem byl hodně spokojený. Zajímavý. Jo, ještě tam byl vlastně Mavar, ježíš, Mavar byl taky, kámo, Mavar byl jako fakt luxus. Mavar byl luxusní, kámo, Mavar byl fakt dobrý. Mavar mě rozsykal, jakože fakt byl, jako, já ho mám jako fightera rád, jakože hodně lidí jako ho kritizuje, že prej jakože je úplně debil a všechno, ale jako já si myslím, že jako, prostě já pro něj mám respekt, myslím si, že on jako fighter je velice solidní a velice dobrý, takže já pro něj mám absolutní respekt, Mavar je podle mě fakt jako dobrý jako fighter a proto ho respektuju a přišlo mi, že on tam jako fakt jako ten, co šel proti němu, tak jako víte co, já toho borce tolik neznám ani ho neřeším, protože ono jde vidět, že ten borec všechno, co dělá, tak dělá jenom, aby měl nějakou pozornost, která mu vydělává, jo, takže on se snaží prostě lidi nasrat a sorry, ale fakt jednodušší lidi, co jsou hloupí, tak mu na to skáčou tím, že mu komentujou, že prostě ho řeší a všecko a tím mu dávají fame. Víte co, já jsem viděl pár jeho jako možná nějakých záznamů někde, když jsem si zjišťoval, kdo to trošičku je. A jako já jsem si řekl, jo, jako serem něco dělá, je prostě, kde vidíte, rozmazlený děcko, ale prostě já vidím, že to dělá jenom kvůli tomu, aby měl ten fame. Jo, tak borec to lívl, super, místo aby dal surrender, tak to je takový menší reportičok. Prostě, víte co,
Takže já vidím, o co mu jde, ale prostě mu to nedám, ne? Tak ho nebudu sledovat, borec prostě, víte co, jako jak má vymizet z českého YouTube a jako, nebo TikToku, to je úplně jedno, prostě takovýhle idiotský lidi, když jim prostě budeme dávat tu pozornost. My prostě nesmíme dávat pozornost tady těmhle lidem, jinak já si tam zase proti počítači něco málo, protože tady máme nějaké věci, co bych si chtěl odehrát. Hele, máme tady nějakou Blunder Woman, jo, tak můžeme zahrát proti Blunder Woman. Jo, takže jak říkám, jo, takže proto já jsem ho nějak neřešil, jako bylo mi ho trochu líto na konci, protože Boris tam dostal docela podle mě bídu jak svině, jako fakt dostal hrozně rozhází, no, což jakoby šlo vidět, že ho asi jako fakt se mu něco stalo, protože to nevypadalo úplně fresh. Fakt to nevypadalo úplně fresh to, co se tam všechno stalo, což se mi fakt moc nelíbilo. A neudělalo mi to úplně jako dobře, když jsem viděl, jak tam Borec je úplně rozházený v bolestech, to mě jako ho bylo fakt jako až líto, bych řekl. Fakt mi ho bylo líto, ale jako furt za to nějak tak může sám, prostě nemá dělat kokotiny, že jo. To jakoby zase na druhou stranu musí, jako beru, že prostě ten Borec hold dostává, sklízí to, co prostě zasel, jednoduše a prostě. Kdyby prostě se choval normálně, tak věřím tomu, že mu nikdo nechce rozbít hubu. Ale prostě toto, no, ale zranil se sám, což mě docela překvapilo, já jsem ani nevěděl, že to jako jde, ale očividně jo, očividně to jde. Takže jak říkám, takže mi to nějak tak jako neto, ale jako ten Mavar hral, jako šlo vidět, jako jako šlo hodně vidět, jakože, že ten Mavar si s ním fakt jako hrál a fakt to podle mě ten Mavar to chtěl jako ukončit stylem, že jako fakt půjde to do nějakého dalšího kola, že to určitě neskončí v tom, ne prvním kole, no prostě šlo vědět, že to nechtěl ukončit v prvním kole, aha, super, to jsem se ani nevšiml, že to nemůžu, jo, to mělo dobře, to bylo dobrý play, prohra, no nic, hele, já už jsem hrozně unavený, takže já to jenom takhle rychle ještě zhrnu, jo, hele, Clash of the Stars, možná si uděláme video, možná ne, nevím, nechci být úplně reakční kanál, ale jako bylo to dobrý, mě se to líbilo, hrozně se jim zlepšila, musím říct si, jak to vizuálno, já ne, jak se to přesně teď říká, prostě ta produkce, šlo to vidět, to bylo fakt dobrý, přišlo mi, si trošičku hráli na WWE, ale bylo to jinak v pohodě, Benda taky docela hustý, jakože proti tomu Kotlárovi, to jsem docela čuměl, jako čekal jsem, že ten Kotlár se prostě ani rozeběhne a zavalí ho a zabije ho prostě, to jsem jako čekal, ale ten Kotlár nic nepředvedl. A pak ten loket na hlavu, ten už byl trošku přes čáru možná, ale na druhou stranu oni si je dovolili ty lokty, ten Borec mu furt říkal, že jako ten loket od něj chce a že na něj bude čekat. A tak ho dostal prostě, dostal ten loket, no. Tak co jako chceš dělat, že jo, dostal ho prostě, no. A, takže to bylo docela zajímavý, ale jinak jako už pak, počkejte, já jsem tady měl ještě nějaký věci. Pak teda něco jako z politiky, stala se vlastně, že byla odpálena ta Kachovská přehrada, to mě zajímá, jaký na to máte názor. Mně přijde, že jako je to hrozný, tohle už je fakt jako úplně přes čáru, to je prostě válečný zločin největšího kalibru, protože na jednu stranu ano, může to pomoct zastavit nějakou protiofenzívu, na druhou stranu prostě ohrozili hromadu, možná 10 000 lidí, prostě vzali lidem domovy, a prostě je to hrozný, jako, a bude to mít prý hrozný následky, zároveň se tím ochlazuje vlastně ta Kachovka se využívala k ochlazování reaktorů v tom Záporoží, Záporožské jaderné elektrárně, takže to je další prostě ohrožení a nejenom Ukrajiny, ale možná celé Evropy a i Ruska, takže prostě fakt kokoti, jakoby toto už mi přijde insane. Přijde mi ještě insane lidi, kteří v České republice sdílí to, že to si to odpálili sami, ty vole Ukrajinci, když vůbec oni by z toho nic neměli, jediný prospěch by z toho neměli, nic prostě by z toho neměli, zároveň ta Záporožská, nebo ta Kachovka, tak ta Kachovka byla celou dobu pod, jakoby pod taktovkou Rusů, takže blbost, že by se tam nějakým způsobem dostali Ukrajinci a zároveň to můžete vidět, že Rusové furt mění výpovědi, co se tam vlastně stalo, první to byly rakety, pak Heimarsy, přitom jako ty rakety a Heimarsy nemají takovou sílu, aby tu jako přehradu rozbili, to by museli být prostě přesně mířený úplně jako několik raket, takže tam a navíc z těch videí šlo vidět, tam nejspíš jako odpálili to nějaký trhaviny a jako kdo není fakt blbej a ví, tak Rusové, když obsadili Kachovku, tak řekli, že ju zaminovali, takže jakoby očividně to odpálili, oni, když oni už to měli zaminovaný, že jo. Tady to mi přišlo insane.
Přijímačky státnice jsme probrali. Ještě něco z politiky, náš ministr spravedlnosti Blažek, byť já jsem volil Spolu, tak jako jsem od začátku říkal, že je chyba, aby někdo jako ten Blažek, kdy to je člověk, který je namočený do nějakých hodně sus kaus, do toho prostě ten borec, jakoby, nevím, přišlo mi od začátku divný, že zrovna ho dají jako ministra spravedlnosti, kdo by nevěděl, tak momentálně údajně mu policie nebo někdo z policie mu dodal spisy, které se týkaly bytových kauz v Brně, kde on a jeho nějací známí a kamarádi jsou jakoby těmi podezřelými, jsou podezřelými. Jo, a on to prostě do toho začal zasahovat, vytáhl si, a ještě ty nechci říct vlastně té kontrarozvědce, kdo mu dal tady tyhle informace, no prostě je to úplně bizár, nechápu, jak takovému člověku mohli vůbec dát ministerstvo spravedlnosti, prostě nechápu to, nesouhlasím s tím od začátku. To by bylo tam všechno. Pak je tady Twitch, streamuju na Twitchi, ale Twitch začal dělat ty úplně divné věci, on z ničeho nic Twitch začal bojovat extrémně proti prostě těm tvůrcům, což mě mrzí, ještě když jsem teď začal kurva tam streamovat, protože prvním dali, že budou mít smlouvy jenom 50-50, že už to vlastně nebude 70-30, že 30% si bere Twitch, 70% si bere creator, kde například, já nevím, Hero má 90% tvůrce, 10% si berou oni, teď Kick, který začíná startat, tak taky má 90-10, YouTube má 70-30, jo, prostě proč, jako já chápu, že ten Twitch je prodělečný, ale proč je prodělečný? Určitě by, jako pokud bych měl firmu, která žije z toho, že jsou tam tvůrci, tak nebudu kurvit ty tvůrce přece. Pokud jsem prodělečný, tak je tam určitě nějaký něco, jak to zlepšit, ale určitě není cesta to, abych prostě bral peníze tvůrcům. Do toho vlastně tvůrci teď nebudou moc dávat reklamy vlastně do toho, na svoji obrazovku, nebo se tam dáli úplně nějaký 3 cm, že úplně to bude muset být úplně mini reklama, prostě bizár. Takže i jako tady ty externí příjmy vlastně zakazují těm tvůrcům, co mi přijde bizarní. Do toho, když někdo bude partnerem Twitche a rok nebude streamovat, tak dostane pokutu $25, pokud bude chtít rozvázat smlouvu s Twitchem, tak taky $25 pokuta, takže bizár, do toho prej ještě se budou zpomalovat platby z Twitche, že třeba 45 dní budete čekat na peníze, co jste vydělali, takže to nebude třeba každý měsíc, že vám dojdou peníze, jak je to třeba na YouTube, jakože já tam nic nevydělávám, samozřejmě dělám to pro zábavu, ale úplně nevím, jestli chci podporovat firmu, která takhle vyjebává s tvůrcama, to se mi moc nelíbí, zatím tam streamuju, ale přemýšlím, že po jak bude všechno v klidu, tak možná začnu streamovat spíš na YouTube, protože ten YouTube mi přijde asi lepší momentálně a bude lepší asi, že budu mít všechno na jednom místě. Apple a budoucnost, to tady mám téma. Hej, to ten Apple jako vyvádí, kámo. Úplně, my jsme vlastně s kamarádem předtím, než měli tu konferenci, tak jsme právě čekali, protože oni říkali něco o virtuální realitě a my jsme fakt předpokládali, že přijdou nějaký brýle, které budou fungovat, že prostě budete mít všechno před sebou a hej, a ono se dostalo. My jsme tam viděli trošku větší budoucnost, že tam prostě třeba že nasadíte brýle a budete mít třeba iPad, jo, už v té virtuální realitě, že nebudete mít fyzicky, ale budete ho mít v té virtuální realitě. To se zatím asi nestalo, ale ty brýle vypadají teda docela cool, já si to kupovat samozřejmě nebudu, pokud nedáte dostatek donatů, ne kecám, ale určitě si je nebudu kupovat, protože jsou extrémně jako drahé, úplně jako wow. Ta cenovka mi přijde zbytečně velká, protože dal bych radši menší cenovku, aby si to mohlo koupit víc lidí, takový větší crash test, takhle si to koupí jenom bohatí a nějaký firmy možná, ale prostě to ti úplně neukáže nejlíp ty data, si myslím, což je škoda. Ale jinak jako Apple dělá hroznou budoucnost. Dále jako ty Quest 3, ta virtuální realita, na tu se mega těším, to si chci koupit. Quest 3 nebo 2 si koupím. Takže budete moc očekávat videa z VRka možná. No ale Apple mi přijde jako fakt, že jdou zase zajímavou cestu a zajímá mě, kam to až dojde, jako tady toto. Ale ne, každopádně dáme barové. Tohle je tady Sunday Chess pro 11. června. Doufám, že jste si to aspoň trošku užili. Zítra jedu do Prahy opět. V 5 ráno nebo v 6 ráno mi jede vlak. Takže to bude hrozně super. Hned pak obratem jedu zpátky. Zpátky sem. A v 14. mám státnici a 20. mám obhajobu, držte mi palce toho 14. Pokud toho 14. zandám, je to nádhera, ale trošku se bojím, protože toho je fakt hodně a bude to fakt trošku o štěstí. Kdopádně, doufám, že jste si užili video, pokud ano, zanechte like, odběr, komentář, super díky, všecko, co tady existuje, mějte se krásně hlavně, napište mi, jaký byl váš týden, co plánujete na příští týden a tak dále a uvidíme se u dalšího Sunday Chess. Mějte se krásně, čau.